Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Mé jméno je Johnny Novas a teď jsme na našem starém baraku, od kterého za chvíli pojedeme do nového. Takže teď už jsme ve Smokovci a pojedeme električkou do našeho nového penzionu. Doufám, že tam bude pěkný. Takže ještě takhle Smokovec a já se vám ozmu spokoje, čau. Takže čau, my jsme v pokoji, krásně máme chodbičku, teď se jako zavřem, pardon, a tohle je celý naše, už se vrátím pak, tady máme skříň, tady když odevřeme, tak záchod, sprcha, tady máme krásný umyvadlo a pozor, varná konvice, ano, vidíte to správně. Tady zrcadlo. Ahoj. No. A i zavřem teda. Luxus. Tady máme pokoj luxusní. Máme věci, tady jsou křesla, televize. Vstup na balkon, tam spí ségra vzadu u okna, tady spí máma, no a já spím tady, tady mám bagly. A to je teda super, no a tady pak balkon, takže jdem na balkon. Takže čau, tady je ten balkon, jak jsem zmiňoval. Super, tady máme ptačí hnízdo, taky úplně hustý. Takže tady máme skvělý výhled na Tatry. Takže tamhle je Svišťovka, skalnatý pleso, nahoře nad tím Lomnický štít a tamhle Slavkovský štít.